Hledáte nemovitost, která v sobě ukrývá kus historie? Chtěli byste spojit bydlení s podnikáním, anebo potřebujete, či máte rádi větší prostory? Potom tu mám pro vás něco, co vás bude jistě zajímat. Vítejte ve vinařské obci v Březí u Mikulova, jejíž historie spadá až do 12. století. Má 1800 obyvatel a nabídne kompletní občanskou vybavenost. V samotném srdci této obce mám pro vás na prodej zděný přízemní rodinný dům, jehož úžitná plocha činí 180 metrů čtverečních. Skladovací prostory nabídnou úctyhodných 430 metrů čtverečních a celková plocha pozemku činí 1182 metrů čtverečních. První zmínky v tomto domě se objevují před 250 lety. Objekt je udržovaný a pozdařila rekonstrukci včetně střechy. Má samozřejmě nějaké nedokonalosti, ale ty nejdůležitější věci byly již udělány. A ty ostatní jsou už na vás. Dispozičně vám nabídne 4+1, centrální obývací pokoj, ložnici, dětský pokoj, pracovnu, prostornou kuchyni s jídelním koutem a se vstupem na krytou terasu, kotelnu, studnu, samostatnou koupelnu s vanou a samostatné WC. Na podlahách se nachází plovoucí podlahy a keramická dlažba. Okna jsou plastová trojskla, takže o tom, co se bude dít na ulici, nebudete mít zdání. Vytápění a ohřev vody je zajištěn kombinovaným plynovým kotlem. Dům je připojen na veškeré inženýrské sítě, tedy elektřinu, plyn, obecní vodovod a obecní kanalizaci. Rozvody vody a odpadů jsou již v plastu a elektřina je v mědi. Brána na dálkové ovládání vás pustí na prostorný dvůr s maximálním soukromím, kde můžete klidně pořádat oslavy a najdete zde krytý vyhřívaný bazén s protiproudem, terasu, další kryté posezení s podloubím, skladovací prostory a dochovalé dva vinné sklepy o celkové rozloze 65 metrů čtverečních. Hledáte-li klidné a prostorné rodinné bydlení, tak jste jej právě našli. Tuto nemovitost musíte zkrátka vidět. Rád vám ji ukážu osobně, ale nejdříve koukněte na mé stránky www.marekondruska.cz, kde najdete bližší informace k této nabídce. Také se vám líbí tato výjimečná nemovitost? Zavolejte mi a můžeme se potkat. Mějte se fajn.